V souvislosti s výstavbou zadního vjezdu do areálu Toma bude v nadcházejících měsících výraznější provoz stavební techniky, především v oblasti Štěrkoviště. Město Otrokovice proto žádá obyvatele o strpení a toleranci. Odměnou jim bude vyřešená situace s pohybem kamionů ve městě. Chtěl bych požádat občany, kteří bydlí v místní části Štěrkoviště, o shovívavost a trpělivost, protože tímto alternativním vjezdem, který jsme zřídili pro účely výstavby fabriky Mitas, budou proudit stavební mechanismy pro účely budování nového vjezdu do areálu Toma. Takže prosím občany v místní části Štěrkoviště, části i Baťov, aby byli zhovývaní po dobu výstavby. Stejně tak bude dotčena mezinárodní železniční trať Přerov-Břeclav, kde budou probíhat výlouky a omezení, tak bych touto cestou chtěl požádat všechny, kteří cestují vlakem, aby omluvili dočasné přerušení nebo omezení z důvodu výstavby našeho nového podjezdu pod železniční tratí. A pak také důležitou věcí je, že dojde v rámci tohoto projektu také k narovnání stávající silnice 1/55 v místě poblíž fabriky Mitas, kde je takové to známé esíčko, kde se musí zpomalit a vyhýbat se těm nástrhám, které tam v tom místě jsou. V minulosti ta cesta byla rovná, my chceme, aby byla rovná i do budoucna, takže jsme ve spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic Česká republika docílili jejich investice do této infrastruktury a tato cesta bude narovnána. Město Otrokovice bude financovat odbočovací pruhy do nového vjezdu a ŘSD bude financovat to narovnání v hodnotě plus minus 20 milionů korun. To také bude nějakým způsobem omezovat dopravu směrem na Tlumačov, tak bych chtěl požádat o shovívavost i v této věci. V souvislosti se zahájením výstavby zadního vjezdu do areálu Toma zve město Otrokovice všechny obyvatele na slavnostní poklepání základního kamene, které se netradičně uskuteční na náměstí před Otrokovickou besedou. Součástí akce je kulturní vystoupení i další bohatý program. Například Standa Hložek navodí atmosféru svými písněmi, kouzelník Šeklin zase pobaví přítomné děti i dospělé. Pro všechny je také připraveno občerstvení a pozor, prvních 100 piv bude zdarma. Městská galerie Otrokovice se bude ucházet o titul Stavba roku Zlínského kraje. Výstavní síň si za pár měsíců už ve městě našla své pevné místo a postavení a týdně ji navštíví více než 100 návštěvníků. Já jsem měl možnost se zúčastnit vždy otevření jednotlivých výstav, které tam proběhly, a můžu říct, že tam bylo tolik zájemců, tolik občanů, že mě to samotného překvapilo. Navíc je velice důležité i to, že oni umí mezi sebou komunikovat a zároveň ten zájem o tu výstavní plochu je tak obrovský, že můžu říct, že máme obsazenost snad možná na 2 roky dopředu. Benefit tohoto způsobu výstavnictví spočívá v tom, že tam nejsou jenom výtvarníci, že tam nejsou jenom fotografové, ale že prostě ta nabídka je tak pestrá, že si našla zájemce z našeho města, tak já mám z toho docela dobrý pocit a přeji samozřejmě galerii minimálně takový zájem, jako probíhá v současné době. Nejdelší otrokovickou šálu představili žáci základní školy Trávníky. Ti se při příležitosti oslav výročí narození Tomáše Bati rozhodli společnými silami uplést šálu tak dlouhou, jak je vysoký Baťův zlínský mrakodrap. Iniciátorkou toho projektu je paní Pavlína Ptáčková, která je současně vedoucí žákovského parlamentu na 2. stupni, a napadlo jí uplést šálu v délce výšky zlínského mrakodrapu u příležitosti oslav baťovských výročí. Zapojili se do té akce nejenom všichni žáci naší školy, ale bohatě se zapojili také rodinní příslušníci, známí, učitelé, dokonce i paní, která je zaměstnaná v našem školním bufetu. Měření dopadlo na očekávání dobře, protože celková délka šály několikanásobně překračuje požadovanou délku 77,5 metru. Takže kromě toho, že šálu v přesné délce výšky mrakodrapu odevzdáme hejtmanovi Zlínského kraje panu Mišákovi, tak další část šály umístíme na Otrokovickou besedu, kde momentálně ode dneška probíhá výstava výtvarných prací našich žáků. No a další symbolický kousek umístíme ve společenské místnosti naší školy, kde nám bude trvale připomínat tady tuto akci.
Vítěznou třídou se stala třída 4. A, která upletla největší délku, ale udělili jsme ještě mimořádné ocenění třídě 1. C, která nepletla šálu na jehlicích, ale pletla na ručičkách žáků této třídy. Nejvýznamnější stavba Otrokovic, společenský dům, zůstávala léta bez potřebné pozornosti úřadů a v posledních letech se stále častěji objevovaly otázky o její nejasné budoucnosti. V minulém roce si tuto stavbu vzala pod patronát Komise státní památkové péče při ORP Otrokovice, která usiluje o to, aby byl objekt prohlášen za kulturní památku. Vedení města Otrokovice tuto myšlenku podporuje. V rámci objektu Společenský dům, kterou vnímáme jako architektonickou památku, funkcionalistickou památku na území města Otrokovice, jsme podnikli konkrétní kroky k tomu, aby byla prohlášena za národní kulturní památku. Komise státní památkové péče obce s rozšířenou působností Otrokovice po dohodě s vlastníkem objektu poslala na Ministerstvo kultury podmět a žádost o to, aby tato pro nás památka byla prohlášena státem za národní kulturní památku. Vypracovali jsme spolu s architektem Všetečkou projektovou dokumentaci, kterou jsme ministerstvu poslali a nyní čekáme, zdali bude nebo nebude naší žádosti vyhověno. My pevně věříme, že ve spolupráci s vlastníkem, který má stejné vyznání a stejnou aktivitu jako my a rád by, aby jeho objekt byl kulturně památkově chráněn z pozice státu, tak věříme, že tato aktivita bude slavit na Ministerstvu kultury úspěch. Udělali jsme proto maximum a dostali jsme z Ministerstva kultury informaci, že do konce roku 2014 by mělo být rozhodnuto. My pevně věříme, že kladně a že objekt Společenského domu bude plnit tu funkci a tu roli, kterou ti, kteří jej tady před námi stavili, a to byli Baťové a architekti Karfíkové a další ty lidi, nerad bych na někoho zapomněl, proto se do toho nebudu pouštět do vyjmenování všech, kteří tomu pomohli a postavili tady ten objekt, který sloužil po mnoho let a slouží Otrokovianům, aby byl zachován v Otrokovicích. Naším cílem je, aby prvky funkcionalismu, které v tomto objektu jsou hmatatelné, viditelné a mají kulturně historickou památku a hodnotu, aby byly zachovány i pro budoucí generace. My těžko ovlivníme nakládání tohoto objektu ze strany majitele. Jestli to bude hotel nebo to bude nějaké alternativní jiné využití, to město nemůže ovlivnit. Město může tou naší aktivitou a chce ovlivnit, aby ty prvky, které tam jsou a mají pro nás kulturně historickou hodnotu, aby byly zachovány, a o to nám jde.